Je čas na jeden závod. A to už ani nevím, který to je. Tohle to nebude. Speciální event. A to bude tohle. 300 kilometrů. Pojedu. Jestli na to budu mít nějaký vhodný auto teda. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Podíváme se, co tady jezdí. Viper. Viper na prvním, jo. No, kvalifikaci já nechci. Nechci kvalifikaci, co když dám? Konec kvalifikace, tak. Asi je všechny předjedu hezky postupně. No počkat. Já mám taky Viper, aha. Už mám vybraný, jo, dobře. No tak to asi ho asi nechám, no. Uvidíme, co to udělá. Že bych ho ještě nějak našteloval. A to budu štelovat, až mi to nepůjde. Teďka nechám to zatím takhle. Automatika. Počkat. Posun si trošku kameru. Tak, asi o 5 pixelů, to je důležitý. Počkat. Jestli mám správně nastavený obraz. Nemám, samozřejmě. Takhle to má být. Protože tohle je palová verze a ta má jiný obraz. No a teďka budu mít nevýhodu. Jenom 60 kol, já myslím, že jich bude 99. Tak to by měla být pohodička, to mám za chvíli. A sakra, to je tahle ta trať. S tou pískovnou. A já už jsem to dlouho nehrál, takže už to mám... Už to za prvý... Ježišmarja. Si to nepamatuju. A za druhý už to nemám v ruce. Kolikátej jsem. A radši na to nebudu koukat ani. Třetí, už to vidím. A už dokážu tady u té hry vidět i věci, na které vůbec nekoukám. To je diskvalifikovat. A já mám o jednoho hráče méně, to proč? No vidíte, co děláte. Ale mám dost času, že jo, takže... Sakra! Oni se tady sjíždějí opravdu kola. Poprvé v životě tady v té hře, od té doby, co jí hraju, se sjíždějí pneumatiky, no. Tak to, když tady takhle lítám, tak to bude úplně váhy. Se teda prv asi zahřívají, ale sjíždět se začnu za chvíli. A to nemám vůbec nacvičený jízdní schopnosti. Navíc teď jsou studený, takže to víc klouže. Když budou zelený, tak budou asi už zahřátý, to už bude dobrý. A opak už ale budou žlutý a červený, to už zase dobrý nebude. Ne, už to šlo do hodin. Já jsem to cítil. Jsem pátý, jo. A je to dobrý, ty čísla vidím, když koukám na auto. Jo, za to vlastně já nemůžu, že jsem pátý, jo. Za to můžou oni, protože do mě nabourali. A nikdo je nediskvalifikoval, takže... Zase klasická nespravedlnost. No, už jsem čtvrtý. A to zajedu do pískovny a to je konec. To říkám. Tak. Nic se nestalo. No, už mám zahřátý pneumatiky, takže teďka tohle kolo bude úplně jiný. Úplně jinak se to bude chovat než předtím. No, přesně. Říkám. Sakra. Zdá se mi, že mi to moc nejde teďka. Pak tady pořád ještě zatím jde. No, to jsem si asi neměl dávat takovou velkou pauzu mezi tím, než jsem začal hrát tady tu dlouhou trať. Respektive, no ona je dlouhá, no, ale hodně kol.
A to jsem měl mít natrénováno. Sakra, oni jsou hrozně moc vepředu. Tak to nevím, ztrácím nějak naději. Tak to jde vždycky do hodin. Už ho slyším za sebou zase. Tak to nepůjde asi tak. No, i když oni by taky měli časem ztrácet, tak se jim budou sjíždět pneumatiky. Ne, oni jsou v pískovně, já jsem na začátku teprve. Ještě ho slyším za sebou? Ne, to jsou asi lidi. Tak někdo jede. Začnu brzdit. Jsem začal brzdit pomalu, pozdě. Co tam vymýšlel, že jsem ho tak dojel rychle? No tak tenhle by ještě šel, ale tam ty, hlavně ten první. Teda. Ty jdou úplně bezchybně. No, já jsem to vyjel dokonce i bez toho, abych zajel do trávníku tentokrát. No, sice ho vidím, ale předjet se mi ho nedaří zatím. Oprčic. Kdybych se aspoň udržel na silnici, ono by to taky pomohlo. Takhle na to první místo nemám. Já bych to odpískal. Já tady mám krásný zelený kola. A stejně v zatáčce to jde do hodin. Že to je prostě moc nadupaný, ale abych byl první, to ne. Nebo je tady ještě taktika, což je úplně nesmysl, nejet do boxu, nevyměnit si potom pneumatiky. Jenže to pak nevytočím ani jednu zatáčku. Už nevytočím takhle, musím to potom. Asi neumím ani nadjet do zatáčky. To je tragédie, tohleto. Já myslím, že je jistý, že to budu hrát víckrát, tady ten závod. No, tak jsem zase tady. Zase skončím v pískovně, blbě. Tam se to nedá ubrzdit. Asi budu brzdit předem, abych to vzal nějak jako klidnější, třeba tady. No, že teď už nejsem takový profík jako dřív. Jsem brzdil krásně narovno. A napřímo, jak bylo potřeba. No, už ho nevidím ani toho, kterýho jsem chtěl předjet. No, teď jsem to pravil pěkně. Se musím pochválit. Ano, tak... Abych to zase... vrátil do normálu, tak dobrý. Kam pro boha ujel ten třetí? Já se nechci moc dívat na mapu. Ale co on tam vyvedl, když jsem uměl na dosah a... A už nemám. Sakra. To nepůjde. To cítím. Cítím to v kolech. Když mě dojíždí ten za mnou, než abych já se někam blížil. Na druhou stranu zase to vypadá, že oni moc mi neujíždějí. Se zjistili, že nemusí spěchat, když to viděli za sebou. Musím být opatrnej s tím plynem v zatáčkách, protože to prostě stříhá hodiny raz, dva. Já už vidím pixel vepředu. Myslím si, že to je to auto, ale jo, je, no. No, já zase tady to neubrzdím. Tady ta blbá předzatáčka, která mě vždycky rozhodí. Jsem radši brzdil zase předem. Už ho vidím. Už vidím dva pixely. Dokonce čtyři. Za takových 50 kol ho možná předjedu. Prčit jsem se nechal zvyklat tím tou barvou asfaltu, že tam hodně brzdějí, tak jsem brzdil až později, no a takhle to dopadlo. Ježiš, proč je to tam takhle vygumovaný, proč nemůžu brzdit podle sebe?
tě radši nebrzdím pro jistotu vůbec, abych si neměl na co stěžovat. Celou dobu ve smyku. Já čekám, kdy mi začnou žloutnout kola. Červenat. To bude ve chvíli, kdy už mi to skoro půjde a pak budu muset jít zase do boxu. Až budu první, tak zjistím, že všichni už byli v boxu a já ještě ne. Což se asi stejně nestane, protože oni zajdou do boxu, vyjedou a furt budou první. Já budu furt někde tady vzadu. Asi přijde chvíle, že si začnu stěžovat na to, že nemám volant. Já nemůžu plynule přidat plyn. Do zatáčky musím přerušovaně přidávat. Já nedožednu ani toho třetího opravdu. Abych potřeboval na plný kotel jet tady do té pískovny, takhle. A teď tady brzdit jako normální člověk. No, moc mi to nevyšlo, ale ku podivu jsem nevylít. No, takže nakonec docela dobrý, ale měl jsem smrtvé oči teda. Tady se ubrát. Taky, abych se udržel na silnici. Tady radši dřív trošku přibrzdit. Patrně přidat. Oni taky nejsou blbí, no. Sakra. A když není takhle blbej ten třetí, tak co ten první? Proč koukám na kola? Potřebuji přilepený oči na té silnici. Žádný kola mě nezajímá, nic mě nezajímá. Když už dokážu koukat na to, kolikáte jsem bez toho, aniž bych hnul očima, tak můžu koukat i na kola. Tak, to je chvíle klidu, čtvrtý zelený. Tak nevím nikdy, jestli mám brzdit nebo ne. Taková divná zatáčka tohleto. Trošku se přibližuju, ale pak se to zase pohnojí. Teď jsem to projel úplně maximálně. A na to, že mám nadupanýho Vipera, tak on sviští taky docela dost. Teďka už nebudu mít odvahu brzdit až tam. To už jsem brzdil radši předem. On taky se bojí. Jenže on to víc dokáže uřídit. Nějak se to hodí tady do smyku. Ale já jsem třetí. Tak už jsem v koncích. Mě to trošku nakoplo, málem do hlíny. Radši brzdím dřív. No, takže třetí jsem, no. Asi takhle. Sakra, co tady dělají hodiny tady na tom místě? Že na tom třetím, jestli to nebude můj nejlepší výkon, tohleto. Ne, dobahnané. Taky zakázal, kdo tam dává tu trávu. On tam teda asi nikdo normální nejezdí, no, takže jim to nevadí. No. Mě sleduje. Mě to vyneslo. Ty dvě zatáčky hodinový, ty nemám rád. Teďka by to mělo jít na plný kotel nebo tamhle jenom ubrat, když se dobře nadjede. No, teď jsem si nadjel hodně blbě, teď nepomůže ani to ubrání, jo, pomohlo. Ale nadjel jsem si blbě. Ale on to vzal ještě blbějiš, takže je dobrý. Zlepšu se. No, teďka nevím, podle koho mám brzdit, když tady nikdo není. No, či podle sebe trošku tady přibrzdím. Přibrzdím trošku víc. Bylo až moc. Je úplně nejlepší, když přede mnou někdo jede a já to můžu korigovat trošku podle něj. To nebylo moc čistý, ale žiju. Koutkem oka vidím, že mi žloutnou kola trošku, ale ještě jsou hodně zelený. Ale už to nabírá trošku barvu do žluta.
ani nevím, kde je box. Budu se podívat někde tam před vjezdem do pískovny. Do té rovinky asi. To není dobrý, samá chyba všude, už mě předjíždí. Jste za popelnici, když to tomu vůbec nemůže jet? Zkoušel všechny tyhle popelnice a vůbec mi to nejelo. Oni tady na mě dorážejí. Sakra. No, se budu prát o třetí místo. Chvíli, potom dojedu poslední. Tak teď to vypadalo jako, že mám úplně červený kola. To vůbec nesedělo. Teď se mi splnilo to, co jsem chtěl, že mám před sebou auto, abych chodil kdy brzdit. No. Padej do písku. Ne, on to vytočí, když ho rozjedu, tak se tam udrží. Jsem chtěl hodit do těch závějí tam. Co to zkoušíš, když jsem to projel sice blbě, ale rychle. Sakra, jsem se tak smál, až jsem skončil. On si vjede do písku a ještě mě předjede. Já nevím, jak on to řídí. Musí podvádět, to je normální tohle. No, ale tohle bude teda jiný závod, než já si pamatuju, který jsem hrál. Tenhle jsem možná ani nehrál nikdy. Jsem to musel hrát ve dvojce asi. Protože tam se jela úplně jiná trať. Tam si moc dobře pamatuju, že jsem se každý kolo zhoršoval, jak se sjížděli kola. Tady se zhoršuju, jak hraju. Devátý kolo. Čtvrtý. Mně přijde, že už to nesedí. To hází tady hodiny v zatáčce a přitom mám zelený kola furt. Oni jsou přede mnou dva. On byl někdo v boxu. Asi byl někdo v boxu, to přece není normální tohle. Takhle rychle, jo. Vypadni, byl jsi v boxu, tak na to máš kola. A nebo to byl poslední, že jsem furt třetí. To byl asi poslední, aha. Tak to chudák. Nevinnýho jsem poslal do písku. Chudák byl asi poslední a ještě jsem ho tam poslal. Nemá se tam motat. No, takže teďka, když mám ty kola takhle zelený, tak to je nejlepší stav zahřátej. Ale nějak se mi to nezdá. Před chvílí se mi to zdálo lepší. No tady jedu ve smyku, to ne, to nechce jezdit ve smyku. Chce jezdit tak akorát, aby to furt drželo stopu. No oni jsou úplně o půl kola vedle. Napřed. Nemůžu nikdy dohnat, ani kdybych se rozkrájel. Teda nevím. No vím. A to budu ještě rád, kdybych dojel třetí. No, přede mnou nic. Půl kola skoro. Leda, že by ho opravdu dlouho nejeli do boxu a měli ty kola čím dál horší. Myslím jako ne pneumatiky, ale průjezdy těma kolama. A mě by se zázračně pneumatiky neničily, nebo prostě by se musel stručně řečeno stát zázrak. No tak teď jsem si naběl hodně blbě,
to teda moc nevytrestalo. Podivu se divím. Ale drží se za mnou furt. Jsem rád, že si držím místo, abych se zlepšoval. To nedopadne dobře. To bude chtít větší trénink a nejezdit tady takhle jak lama. Myslím, že když to po pár měsících zapnu, že najednou dojedu první. To asi těžko. A teď jsem nevěděl, jestli brzdu plyn, co? No. No a teď je to ještě takový normální. A jak se začnou ty kola zhoršovat, to bude bruslení. A tady to budou hodiny, jedny za druhým. Za druhým. A teď se potřebuji podívat, kde je ten box. Co vyberu tady tu zatáčku, jestli vyberu. Tak a tady by měl být napravo box. Jo, tam se zajíždí. Takže už vím kudy. 1.44. Nejrychlejší 1.38 čas na kolo. Teď jsem to chtěl projet na plný kotel, co tady dělám za blbosti, to přece nejde. No, tak to nebude 1.44 teďka tohle kolo. To hodí hodiny, i když nedám plyn snad. Což se ne... No, jako u takovýhle auta, vymakanýho, už by to mělo vydržet snad. No víš, ono je to velká zatáčka. No tak uvidíme. Ještě mě zajímalo, jestli je to tak realistický, že se ty kola sjíždějí opravdu tím, že se protáčejí. Že jednak tím, jak dlouho jedu, ale taky tím, jak moc hrabu. Jestli i to má vliv. Podle mě asi jo. Takže když jedu hodně smykama, tak se mi to sjíždí rychlejš. Ale stejně je zajímavý, že celý všechny ty závody jsem zajel bez toho, aby tam bylo tohleto opotřebovávání. Teďka tady v tom prvním dlouhým teprv je to zapnutý. Že si na to člověk nemohl ani zvyknout nějak, jak se s tím pracuje. Až teďka v závodě na 60. No, tak už je těsně za mnou, předtím byl takový kus ode mě, všechno špatně. 1.47, no. 3 sekundy ztráta na minulý kolo, to je strašný. No, za chvíli budu bruslit po celém okruhu, celou dobu. A už nevytočím ani tohle. Nevytočím, ale přežil jsem to nějakým zázrakem. Tak mě předjeď. Nepředjel. Zkoušel to, jak na to taky nemá. No tak. To bude drift za chvíli, už jenom. Do každý zatáčky. No to už je teď, no, skoro. Co to je za popelnici, sakra? Teď nemá absolutně šanci, já mám akceleraci jako blázen. On tam machuje někde, asi v zatáčkách nebo kde. Teď skoro zastavím, tak pak se není čemu divit, že mě předjede, když stojím. No proč jít, ne? V bahně ani přidat nemůžu. No, on si to krásně střihne. Má lehčí auto. Ale já vím, že když si vemu jiný, takže to bude tisíckrát horší. 1.48. Plus sekundu, no. No před, úplně před svištím.
No. Kde on tam zůstal? Já se tady otočím, podívám se na něj, jedu dál. Jsem skoro pořád před ním. A přesto nemám šanci. Já už jsem tak dlouho neprojel čistě tuhle zatáčku, že už ani nebrzdím. Už jsem zapomněl, jak se má projíždět. Ale on nějak ztrácí. Mě sice taky žloutnou kola. Třeba má nějaký blbej materiál. Nějaký barumky. Já jsem prostě rychleji na tu akceleraci. Ale do těch zatáček to asi nebude nejlepší. Ale zatím ve všech těch normálních závodech tohle bylo prostě nejlepší auto. Já počkat, neměl bych si poštelovat tu převodovku. No, zase to je blbý, no. A když si ji pošteluju, aby se mi to rychlejší rozjíždělo, tak mi to bude zase všude hrabat. Taky není úplně dobrý. Ale mohl bych si ještě poštelovat. Mohl bych to poštelovat. Spoilery. Aby mi to víc sedělo. Převodovku trošku snížit, aby nebyla tak dorychlá. Takže pak už bych dojel rozhodně poslední. Tady bych sice neměl takový výkon. Já jedu za 4 teď. Bych měl dávno za 6, nebo kolik má rychlostní. To je zbytečný. Takže pak je tam problém s tím hrabáním. Nevytočím žádnou zatáčku, protože to bude hrabat úplně všude. Ale zase jsem to vytočil poprvý. No, akorát jsem to neubrzdil. Tak když se mi něco povede, tak pak tady hodím hodiny. Já jsem je radši hodil kompletní, protože vyrovnávat půl hodiny je mnohem horší. Ani nevím, v kolikátém jsem kole. Už koutkem voka nepřečtu. Ani nepotřebuji. Myslím, že to začíná na jedničku furt. Už tady jedu do bahna. 15. kolo. Teď čtvrtina teprv. Za chvíli mě začne předjíždět pátý. Nebo čtvrtý teda. Nebo kolikátej sakra je ten za mnou, když o pátej a bude čtvrtej. Já už bych potřeboval nový pneumatiky, podle barvy ne, ale podle citu. Jsem bruslář, ale auto. Nevím, no. 51. Se bude furt zvyšovat ten čas. Jsem čekal, že se bude zvyšovat, ale ne takhle rychle, když mám ještě zelenou. To je tragédie tohle. To ne. Tak co tahle zatáčka? Ubereme. Šlo to. Já nevím. Nechce se mi zkoušet jiný auto. Ale mám takový nutkání. Akorát, že nevím, který. A stejně tady na prvním místě bude Viper taky určitě. Jako tam byl v té kvalifikaci. Že nemá smysl tady něco zkoušet. Když to dokážou oni, tak musím já. A možná to mají jinak naštelovaný. Jak začnu štelovat převodovku, tak to dopadne špatně. Já nevím, jestli to nemám zdát a začít se v tom rejpat. Tak
ukazujte cedule, když to jasně vidím, kdy bude zatáčka, abyste to ukázali někde, kde je to důležitý, to ne. Špatně projetý, pomalu. No a tak už je zase o milimetr, o kilometr. Hele, 51, já jsem se moc nezhoršil. Úspěch už. Už se nepotřebuji ani zlepšovat, jenom mi stačí, když se nezhorším. No, je přesně ono. Brzdí, když mám zatočený kola, taky když mám nadoupaný auto a všechno, tak stejně mě to tady ta pískovna rozhodí, to je hrozná. Nic jsem už měl dávno ubrát, ne, tady jezdí po trávě. Pozdě jsem brzdil. To je konečná. To nemá smysl. Už mě dojíždějí tamhle. To mám špatně naštelovaný auto, to je jasný. To je jediný problém, jo. To poladím a bude to. Takže tady si dáme tohle. To vypadá, no, Viper. 970 kg jenom. Vypnout kvalifikaci. Teď to pošteluju odborně. Tak, nastavím, počkat. Mám tady všechno na max. Stabilizátor na tvrdo. Ještě nevím, co to... Čekat, brzdění závodní. Brzdový ovladač. Pérování normál, jo. Co to má znamenat? Počkat, já z toho vylezu. Podívám se, jestli mám opravdu všechno koupený. Abych tady nejezdil s nějakým sériovým vybavením. Tam zjistím, že jo, protože to do toho asi koupit nejde, to, co nemám. To je Dodge, že jo? Kde je Dodge? Tady není Dodge. Bude to tohle? Aha. Takže vytunit. Podíváme se. Výfuk, to je jasný. Koupenej. Brzdy, to je jasný. To máme. Koupený. Sportovní. Brzdy. Koupený. Motor. Čip to má. Tohle nejde. To je škoda. No, aby stejně bylo neovladatelný. Tohle nejde. Koupeno. Vyvážení motoru. A to jsem tam měl teďka. Takže řazení. Sportovní, polozávodní, závodní. Koupeno, spojka, trojitá, koupená. Co je tohle? Jo, to je setrvačník, koupenej. Ten kardanka. Turbo. Turbo to nemá. To je dobře, protože... No, i když... To by mělo milion koní potom. A pak by se to nikdy nerozjelo, když bych se náhodou někde zastavil. Pérování. Tady jsme u toho. Já to nemám. Já jsem neměl koupený závodní tlumiče pérování. Koupit. Mám na to vůbec. Já jsem nějaký chudej. 20 litrů mám. Utratit. Koupit, namontovat. No, teď mi to půjde teprve. No, tak jako stabilizátory. Tvrdo, na tvrdo mám koupený. A co dělají ty měkký? Počkat. Tak jako natáčení, naklápění se na strany, aby se to nevlnilo.
No tady si to musím nastavit správně, no. Oboje přední a zadní. Radši tvrdší než normální. No, tak to mám, no. Dobře. Kola. Ty mám. Na tvrdo. Nemám. Počkat, počkat, tady závodní. Já mám měkký kola. Já mám měkký kola, no ale ty chci. Ty nemají vzorek. Hodně držej na silnici. Ale rychle se sjedou. To není dobrý na tenhle závod, no. Vepředu měkký, vzadu tvrdý. To by možná bylo lepší. Ty jsou dobrý pro náhon na předek, jo. Bych zrovna řekl, že na zadek. Jako bude to méně sedět, to je pravda, ale méně se vojedou. Takže měkký na zadek, když mám náhon na zadek, jo. No, tohle bych asi potřeboval. A tyhle, tvrdý a tvrdý, no, všechny, jsou na prd prostě. Když jezdím dlouhý tratě, aby se nevojeli. Já nevím, sakra. Bych si vzal spíš tyhle, ale ještě tady mám měkký a měkký a oni vydrželi docela dlouho. A to zatím, a jakože by mi to nějak pomáhalo, že by to hodně sedělo, nevím. Nechám si je. A tady to všechno máme, že jo. Ještě můžu redukovat váhu, jo. Tak a i teda redukuju, a to bude zase víc zarabat. Aha. Takže to nejde. Protože už mám asi tu kasli. Dobře. Tak něco jsem ještě vylepšil. Tak teď nevím, jestli do toho mám hrabat, abych to nevylepšil moc. Aby měli jaký šanci trochu proti mně. Jako jezdit tam furt na prvním místě, to taky není úplně zábava. Tohle to přeskočím. Se v tom trošku pohrabu, aspoň bude sranda. Doufám, že to potom jde dát do nějakého základního nastavení a ne, že to už budu mít to rozhašení navždy. Takže. Já bych potřeboval. Ne, tohle radši štelovat nebudu. Tlumiče ne, to nevím. Jako 4,8 kg na mm, jo. Na milimetr. To by mělo být tak 4,9, bych řekl, jo. Aby to bylo úplně nejlepší. Ale nechám to tak. Co je tohle? Vejška. 105. Já chci minimální vejšku. Abych držel pod voskem. To bude úplně nejlepší. Já to tak vymakám, že nebudou mít šanci. Tak to... O 20. To jsou fakt milimetry, jo, tohleto. O 2 cm to dám níž, auto. To je přesně ono. Tak. Tady máme... Nevím co. Tak to radši nechám. Úhly. Úhly kol. Tak do toho šahat taky nebudu. Stabilizátor. Zkusím to dát na čtvrtý level, aby to bylo tvrdší. Já jsem to nepotvrdil. Brzdy. Brzdy. Dám víc na předek, aby mi to neházelo tolik hodiny. Tak, co tady máme dál? Turbo boost 0, řazení. A jsme tady.
Kolik to má rychlostí? 6. No, na 6 se v životě nedostanu. 400 nepojedu. Kolik jsem asi jel nejvíc? No, to nevím. Maximálně tak 300. Takže já si to stáhnu. Počkat, tady ten final. Abych jel... Nechci jet víc. Nemůžu to nějak jako... Jo, takhle rychlejší. To se pak už nerozjedu. To budu furt hrabat celou dobu, to vím. Když si to tady dám na 300, abych jel maximálně. To budu muset zase potom vrátit. Tak. Takže to bychom měli. A spoilery. Potřebuji, aby to víc sedělo, hlavně na zadek. A když to víc bude sedět, tak to méně pojede. Ale to nevadí, protože teďka jsem to vybustil a bude to hrabat furt. No a teďka nevím, jestli to mám dát jako na max nebo na min. Asi na max, když chci větší přítlak. Takže to dáme o 20, 40, 50, 60, 70, o 30, na max, jo. Tak to dáme na max. Tak. No. Vrátit. Dáme si testovací kolo radši, abych zjistil, jak je to hrozný. Co to bude dělat. Jaký budu mít čas. Mám sice studený kola. A navíc teď se to bude chovat úplně jinak, takže jak jsem si vždycky nadjížděl, tak to všechno můžu zahodit do kanálu a můžu se to učit znova. Sakra, co to dělám? To není úplně ukázková jízda tohleto. No, uvidíme. Já jsem to pěkně projel bez smyku, což jsem předtím snad ani nikdy neprojel. Takže to byl takový první úspěch. Tady ta hnusná zatáčka v tom tunelu, to dává zabrat. Teď to asi líp sedí o mnoho, ale zase to pomalu pojede. Zdravě, jaký budu mít čas, když to nebyla žádná ukázková jízda. 41, no, nic moc. 44, to už bylo pozdě předtím. 47. No, nevypadá to úplně zlé, dáme final, teďka dojedu první a je to. Tak, čtvrtý a budu bojovat zase o třetí. Tak mám ve zvyku, ono to zatáčí dokonce. Ale on vyjel. On to vynesl. To je určitě Subaru. Teď oni jezdí taky úplně blbě, tak jak to, že nejsou za mnou. Na mě svítí Subaru, já to vidím, ty žlutý barvy. Prčic. Takhle to zmrvit. Nevrč mi tady doucha, když jedu. No, teď to zase projíždím smykem. Předtím se mi to tak krásně povedlo projet. Že mu to tady hází do smyku. Tam narval do zdi. Tupec.
Ano, je to Subarák, sakra koukám, jestli tam má napsáno Subaru a takhle to vypadá. Jsem předjel po trávě do prčic. Takovej jsem profík, jo. Jsem druhý. Co to je? Co tu? Máš štěstí, že mám předělanou převodovku, jinak bys... Počkat, to bych měl předjet ještě líp teďka. Dobře, nic, nebudu se dívat, kolik jedu. Proč se dívám na tachometr? Vůbec nepotřebuji vědět, takový kde je, takový rychlost. Ty, trošku to vyneslo. Co tady zkoušíte, takhle se to dělá. No, už jsem druhej, tak teď už se mi to líbí. No, teď jsem to říkal, mi nikdo nevěří, jo, že potřebuji poštelovat auto, protože oni to neumějí se řídit. Musí k tomu pustit profesionála. No, dokonce vidím prvního. Až mu odejdou pneumatiky, tak jsem první. Že oni odejdou asi dřív mě, protože já budu mít ty měkký a oni budou mít nějaký ty... na půl tvrdý aspoň. Trošku tě nakopnu, jdi si do bahna, ať si to taky užiješ, abys věděl, jaký to je. Tak a jsem první, jo, vymalováno. A teď už stačí jenom dojet. No, trošku mě pustěj k motoru se šroubovákem, jo, a to tam trošku povadím. Teprve druhý kolo, u konce, 1.34 čas, no, jsem první. Jsem podřadil na rovince, co to mělo znamenat. Jsem si nějak nevšim, co to jako jsem... To se mi asi zdálo. To jsem přece nemohl podřadit, když držím plyn. Ne? No já to sedí jak přibitý. Abych se tím mohl živit štelováním aut. Ježiši. Možná víc než řízením teda. Co zase tady tobě nestačilo být v tom bahně? Co ty jsi za auto, sakra? Teď máš být Viper na prvním. Počkej, ještě to nestačilo jednou, já ti tam pošlu po druhý. Co to sakra je? Nějaký Japonec? Se mi zdá. Nějaký Nissan nebo Honda. Nemáš to napsaný náhodou na boku, ukaž se. Jsem tam viděl Hyundai. To asi jsem viděl blbě. Ale to ještě není všechno. To ještě začnou ty trable s měněním kohou. I když já si pamatuju, že když jsem to hrál asi tu dvojku, tak tam jsem byl tak strašně napřed, že se stačilo jsem vyměnit kola a byl jsem, myslím, furt první. Že tam to vůbec nevadilo. 1.39. No mě to fakt na tu šestku nejede. Jo, a to bude těma spoilerama, protože mě to přitlačuje k zemi, takže prostě se to nerozjede. Ta šestka už to nevbere. Jsem tak přicvaklej k zemi, že opravdu to musí podřadit i na rovince. Furt bude dorážet. No, ono to za chvíli přejde. Ale teprve čtvrtý kolo, to já už myslím, že mám za sebou 40 kol. Jsem z toho vyšťavený. To nevím, jak přežiju těch 60. Tady hodím nějaký speciální hodiny. Možná zase poslední, už to nedoženu v životě. Tak těsně kolem vedle bahna. Hodiny ne.
patrně na ten plyn. Ještě to mám těžší než v realitě, že tady musím dát buď plný plyn nebo nulový. V prachu za mnou a teďka už zase ta šestka nebude mít sílu. Už ta pětka. No, šestka to nedává. Aspoň se tady neřídím tak rychle a krásně to vyberu. A ještě to perfektně sedí. No, to je parádička. Teď už přežít jenom nějakých, nebudu se koukat kolik kol, hodně. Člověk potom už jede úplně na automatiku. No jo, že za chvíli přestane sranda. Jak to začne bruslit. Možná tady udělá rozdíl to, jestli oni mají ty tvrdší kola. Nebudou muset jet tolikrát do boxu, nevím kolikrát tady máme do boxu. Jednou nebo třikrát nebo šestkrát. To zjistím. No. Možná. Až mě začnou předjíždět, tak zjistím, že musím jít do boxu. Už ani není vidět za mnou. Se mi to líbí. Tu šestku už tam ani dávat nemusím. To mohl jet furt na pětku. No, teď jsem s tím spokojený, s tím naštelováním auta. Klidně by se ta převodovka mohla ještě stáhnout trošku níž. Protože ta šestka je tam zbytečná a stejně nemá sílu. To mělo ještě větší odpych. Ale myslím, že takhle to stačí, aspoň to nebude zase tak moc házet hodiny. No, teď je to nadupaný, ale kdyby tam byla nějaká velká rovinka, jako je před tou pískovnou, tak tam bych neměl šanci. Asi. No i když, já jsem tam tu šestku vlastně stejně nedal ani předtím. Takže to je ve všech směrech lepší teďka asi. Možná. I když, no ono to, možná předtím to jelo rychlejš, no, ale to já tady nepotřebuju. Co je tohle? Nějaký poslední závodník. Předjel okolo. Co to tady zkouší tam? Je poslední, ten má jet úplně v poli někde. Zkoušel jsem to projet na plný plyn, nebyl to dobrý nápad. Na půl plnej, trošku jsem ubral jenom, ale málo. 1.38, no. Předtím 1.44 nejlepší, co jsem si všiml teda. Ne, do hodin. Ono to chce do těch hodin samozřejmě, ale mnohem méně než předtím. Už vidím, že mám za sebou asi 10. kolo. Nebo 7. Nemůžu rozeznat sedmičku od desítky koutkem oka. Sedmička, sakra. To bylo pěkně projetý docela. Až moc pomalu, mohl jsem trošku se nechat vyníst. Projel bych to možná rychleji ještě. Tak tam byly milimetry. A mohl jsem to zaseknout do zdi. Jsem spokojen s tím autem. Jak je naštelovaný pěkně, zase jsem koukal na mapu a nekoukám kam jedu. Teď už jenom vydržet. A včas vyměnit kola. A doufám, že je nemusím měnit častěji než oni.
To bahna ne, jenom na ten obrubník. Jo, vlastně jo, předtím jsem jezdil rychlejš tady, protože jsem neměl ty spoilery nastavený. Takže to je stejně jenom na škodu. Jako můžu tady na té rovince někoho dojet, ale v těch zatáčkách všude jsem potom ztrácel a jezdil s Mikem. Není nejdůležitější vyvinout nejrychlejší rychlost. Dobře se držet na cestě. Při nějaký normální rychlosti. Tady si myslím, že mě to bude časem vyhazovat do hlíny. No, akorát, že bojím se té výměny těch kol. Nevím, kdy je mám měnit. To zjistím, že to potom už nebude v každý zatáčce klouzat. Zase je zbytečný to dělat moc brzo. Až se budou snižovat časy na kolo moc. Takže teď bych si to měl začít pamatovat. Tamhle je to sice napsaný, jenže já tam nemůžu koukat vůbec. Tady na rovince se na to podívám. 38-36. Jsou docela velký rozdíly. Bude teď. Až tam bude 44, tak vím, že se zhoršuju. Nebo pravidelně. 39. A to by ještě teď hrozit nemělo. Teď se zhoršuju jenom díky tomu, že jedu blbě. Ne kvůli tomu, že mám světý kola snad. Že jsem brzdil docela pozdě a bylo to teda jen tak. Ten člověk zabrzdí o čtvrt sekundy později. A už je to nebezpečný. Tahle zatáčka mě bude vyhazovat do hlíny, teďka ne. To byla chyba, tak jsem trošku ztratil. Jsem zase nabral. Tak jsem mohl víc přidat. A už zase někoho vidím před sebou, nějakého zpomaleného. To je asi předposlední. Předposlední závodník. Sakra, teď mi ty milimetry nevyšly. Přesně o ten milimetr jsem to tam narval. A v reálu bych vorval plechy a tady mě to celý zbrzdí. Tak na rovince asi. No jo, taky udám. 1.36, no, parádní čas. Desátý kolo. Ještě 50. Že to není na palivo. Musel ještě řešit nějaký palivo v tom boxu. Zase jsem brzdil pozdě. Potřebuji brzdit trošku dřív. O tu čtvrt sekundu. Nějak se tady potom bojím. Musím to moc vohnout. Není dobrý. Sakra. Zase milimetry tam stačí, abych do to škrtnul o tu zeď a ono mě to klidně může otočit do protisměru. Hodím hodiny, což se mi určitě stane. Za celý tenhle závod se mi určitě stane, že někde hodím hodiny. Buď, že mi to ustřelí, až budu mít světý kola. A nebo, že takhle o něco škrtnu. Se to blbě vyrovnává. Nejhorší je, když se otočím do protisměru, chci se otočit zpátky a zase se otočím do protisměru. Ale zatím se daří.
Mám ty spoilery natočený dolů. Tak mě to vůbec nerozazuje tady v té zatáčce. Nebo úplně nesrovnatelně, než to bylo předtím. Se to prakticky nedalo vybrat. Tady to bude dobrý. Jo, takže hodiny jsou tady. Čekal jsem je teda díl, popravdě, jo. Doufám, že oni taky někdy udělají nějaký hodiny. To je 11. kolo teprv. Nejhorší je, že v posledním kole to zkazím. A dojedu poslední. To by mě asi kleplo. On většinou člověk, když takhle jede hodně kol, tak pak už se do toho tak zažere, že už jede úplně automaticky. Že se tady furt sám sebe ruším. Ne, hodiny ne. Já už jsem to viděl, že k tomu mají našlápnuto. Ty brzdy napředek taky podle mě pomáhají. V tom brždění, aby mě to neházelo do hodin. Jsem si vždycky nastavoval takhle, když mi auta házely hodiny. Ono to pak celkově hůř brzdí, ale aspoň to nehází ty hodiny tolik. Oprčic! Nebude dobrý čas. Předtím jsem měl čas 1.45, no tak to byl nejhorší asi. A teď jsem měl 1.38, jo, i s těma hodinama. To se mi nějak nezdá. Ty divnosti se tam dějou. Rychlejiš brzdit, respektive dřív. Z toho budu mít vypálený oči úplně, to budu mít zaznamenaný tuhle tu trať v mozku. Budu jezdit i po slepu. No, jsem to pěkně probruslil, tu zatáčku. Teď to bylo pěkně projetý. Ne, tady nesmím. Tady jak takhle ťuknu do toho, do té zdi nalevo, to není dobrý. Tady je taková ploška, která mě může krásně zastavit. Tohle bylo taky nebezpečný. Ty ťukance do zdí, to není dobrý dělat. Zase někoho vidím. Nějakýho třetího opozdilce. Sakra, už mě to nějak začíná rozhazovat. Není to zase ten úplně poslední, nepředjíždím ho už o druhý kolo. Se zdá, že jo. Tak je hrozně pomalý. Jsem dřív brzdit, sakra. No, teď mi to docela vyšlo, akorát jsem to nějak trošku přepálil s plynem do zatáčky. Ten most, kam nesmím to narvat do té plošky. Radši projet do prčice, to byla jiná ploška, ale aspoň mě úplně nezastavila. To bylo ještě dobrý, ještě jsem spokojený. Musím dát bacha na tu hlínu vlevo, tam jak mi zajedou kola, ono to úplně nevypadá. A pak to krásně hodí hodiny. To se mi stalo minule. No někdy, když jsem to hrál předtím. V předchozím let's play někde. Jsem si myslel, že jsem v klidu, přidal jsem plyn a bylo to. Čas 28. Ne,
Kde je čas? 40, sakra. Jo, ono to jde ze zdola nahoru, aha. Už vím, proč tam bylo těch 45, to bylo s těma hodinama. To už vypadá na horší gumy. Tohle, co se tady děje teďka. Tam musím vydržet aspoň 20 kol bez měnění kol. Minimálně. Ideálně teda 30, bych řekl. Ale jak tamhle začnou být časy 1.40, tak víme, co se děje. Ještě, že to není tak realistický, že by mi třeba odešel motor v posledním kole. Taky nebylo nejlepší. Sice by to bylo zajímavý, ale úplně bych radost neměl. No, tak tohle nebylo projetý úplně nejlíp. Je divný, že já mám nahon na zadek. A když jedu do zatáčky, tak mě to rovná, když přidám plyn. To mělo pomáhat zatáčet, víš. Možná je to tou závodní modifikací, jak kdo ví čím. No, tak zase čas 1.40 něco, sakra. 1.42. No, asi pojedu do boxu dřív. No, já už tady bruslím. Jak zatáčí tam plyn a začnou se mi točit kola a jedu smykem, tak to není dobrý. To nedělalo. A tady to se mi projíždí pěkně, když si dobře nadjedu. Teďka, jestli to neskazím, tak budu mít dobrý čas, pod 40. Chtěl, aby se mi jednou teďka povedlo, abych viděl, jak se to ještě s těma kolama dá zajet. Takže já to tady někde zmrvím určitě. Všechno takový nepříjemný zatáčky. Tak, že bych to nezmrvil. Zatím se daří. Teď už se trošku přestalo dařit, to není úplně nejlepší projetí tohleto, ale furt to není úplně zmrvený. Takový průměr, horší trošku. No, to ještě šlo. Tak, kdy bude čas? Bude to pod 40. 1.38, super. Radši zabrzdím, tady to vypadalo divoce. Šestnáctý kolo. Za chvíli bude 20. Ježiš. Na hodiny ani nemyslí. To ani neskoušej. To je dobrý, že tady u takovýhle hry se člověk časem zžije úplně s tím autem. Protože má prostě ty fyzikální vlastnosti nějak daný. Dokud je nerošteluje teda potom. A ví, co to auto může udělat. Že to není jenom tak ovládat nějakou krabici někde. Říkám teda, že by se to ještě stalo, ale až odjedu takových 300 kol. Tak jo. Ale teď to bude na 40. Tady to na plný kotel nejde projet, tady ta zatáčka. Tady musím vždycky ubrat aspoň.
No jo, už je to na 40. 41 moje klasika. Jak vypadají kola, radši se nebudu dívat. No, už jsem zasáhnul do písku, už trošku žloutnou. Přední. Prčic. Ne, ještě jsem to vybral, dobrý. Trošku zpomalení jenom. Ale ty všichni za mnou na tom budou snad ještě hůř než já. Přitom já si myslím, že jsem na tom docela dobře. Jsem asi o půl kola před nima. Necelý půl kola. Já se to těžko odhaduje na té klikatý cestě. Teď jsem chtěl jet furt na plný plyn, ale radši jsem se, bál jsem se tý toho mostu, toho začátku, tak jsem radši stejně ubral. Radši neriskovat, mám náskok. Oni stejně taky budou muset do boxu. Takže kdybych náskok neměl, tak by to bylo furt v pohodě. Doufám, že budu muset do boxu, jestli si vzali tvrdý kola, tak jestli by jim to vydrželo na celý závod, to nevím teda. Myslím, že snad ne. Druhý. 17. kolo, 18. kolo, 40. Zatím dobrý. Kola zatím celkem držej, tak já nevím, takovým 25. kole, že bych je měl, nebo až v tom 30. abych to měl prostě jenom jednou do boxu. To bylo úplně ideální. Takže nevím, jestli ještě tolik kol vydržím. Kdybych si tak vzpomněl, do jaký barvy jsem jezdil v tom závodě. Jestli i do červených. Ono je jedno, do jaký barvy, protože ono se s tím potom fakt už nedá je. Respektuje dá, ale ty časy jsou horší a horší. A navíc, když mi vymění ty kola, tak oni budou zase studený. Takže zase se s tím pojede ještě úplně jinak, než se ohřejou. Jsou samý komplikace. By měli nějak v boxu zahřát předem. Tak, čas, 10 sekund do konce kola. No, 38, teď už to asi pod těch 40 nedám. 42. No, tak se to hází do smyku. Pravil jsem to hezky, ale smykem. Teď budu vyjíždět tady do toho trávníku určitě za chvíli. No, tohle jsem prodal taky hezky, ale zase pomalu. Nemohl jsem přidat pořádně plyn, jinak by to šlo do vrtule. Teď už se to trošku překlápí do driftu v těch zatáčkách. Se trošku mění styl hry. Ale čas mám asi dobrý, bych řekl teďka. Ruční brzdu radši vůbec nepoužívám. To mi akorát zkomplikovalo všechno a zničilo závod. No, to nebylo dobře projetý tohle. Ale žiju.
Možná je lepší tady trošku přibrzdit a pak jet na plný kotel furt, než jenom pustit plyn a čekat, až to vyberu. 1,40. Dobrý. Zase někoho vidím. Teď se má ten promáč gamepad. A už to chtělo házet hodiny, ale ještě jsem to vybral. To je zase ten poslední, ten to už předjíždím po třetí. Ten tam bude jezdit ještě o půlnoci, ne? Když už my všichni budeme doma. Prčit, to jsem neměl dělat, teď jsem dělal jinou taktiku, no a takhle se mi to vymstilo. Tak to není dobrý. Tak tohle bude nejhorší průjezd. Ne, všechno dělat úplně stejně se musí. V každém kole furt, jenom to pilovat, aby to bylo lepší a lepší. A ne, neskoušet brzdit někde, kde jsem nikdy nebrzdil. Tak tohle bude čas 1,50. No, o 5 sekund horší jsem tady, o 6. No jo, kola už loutnou. Ne, bahínka po druhý ne. No, já jsem to vytáhl na 48. Myslel jsem, že pod 50 to nebude. Přesto jo. No, už to hází hodiny, už to tady smykuje. 21. Já to asi nedotáhnu na těch 30 kol s těma pneu. No, do toho boxu budu muset zajet dvakrát. Sakra, to nechci. Ale jak vidím, tak asi to bude nutný. Ještě to chvíli pojedu. Ideální by bylo, kdyby v tom boxu po mně nechtěli žádný volby, aby se to nezdržovalo. Aby mi jenom vyměnili to, co mám, za nový a hotovo. Jestli mě to tam zastaví, bude to po mně chtít si vybrat něco a k tomu budu ztrácet čas, tak to bude blbý. No a tady to hází se, to je driftování už. Když to je lehce žlutý jenom, tak už je to znát, sakra. Blbý na tom je to, že já si zvyknu na to, že to takhle driftuje. A pak budu mít nový kola, kde už to zase driftovat nebude a zase nebudu umět to ovládat. Tak se musím rychle zvyknout. No. Špatný čas je 46. Uvidím, až se mi povede zajet nějaký normální kolo, kolik tam bude času, jestli to dám ještě po 30. Tak ještě budu v klidu, jestli ne, tak už budu vyhlížet box. Teď jsem to projel pěkně. No, ale teď jsem to pěkně neubrzdil. A to je tím, že jsem to projel pěkně, kdybych to projel blbě, tak to projedu pomalejš a nevylítnu tady. Budu se do toho boxu zajet. To se nedá, to už hází hodiny tady. To fakt nejde, to ne. To červených kol se nedočkám, jestli tam vůbec jsou. To je drifting. Nevím, jestli bych měl zkusit ještě jedno kolo, já se tady okrádám o čas, jo, mě budou dohánět potom. A to radši asi vemu do boxu už.
Buď je to tím, že jsem čím dál neschopnější, anebo opravdu těma kolama. Já to vem do boxu, to už se nedá. Buď jsem si to tak vsugeroval, nebo je to pravda. To je ten box. Jedu tam. Tak měňte to okamžitě rychle, na nic se neptejte. Hurá. Ještě mě nikdo nepředjel, ale za chvíli jo. Ale to budou asi ty poslední, ne snad. Ne, jsou to sakra, jsou to. Jeden byl normální, ale toho dám. Takže jsem druhý. To bude plavat stejně, když je to studený. Ale to vyřeším. Archante, co do mě zobeš, to můžu jenom já. Ohni, nemáš na to výkon, tady zacláníš. Třeba zelený kola, tady s tím neumím. No jo, ale když jsem zajel do boxu a on mě předjel, tak to nesmím zajíždět do boxu před cílem teda. Musím mít aspoň 10 kol na to, abych ho předjel ještě. Takže až bude 33. kolo, tak už musím být první. No, už mi zelená je kola, už to bude v pohodě. Za mnou nic, vepředu pixel, který ho za chvíli dám, tomu věřím. Minuta 45. Ten ale v klidu. No, teďka už jsem to vjel skoro na plný plyn celý a nehodilo to hodiny. Takže konec driftování. Ještě se naučit s tím jezdit teďka, když to tolik ne toho. Skáče to tady. Mám tam přece ty stabilizátory, tak to nemá skákat. To zase milimetry okolo zdi. To nejsou dobrý věci, to mě mohlo hodit klidně do protisměru. Tak co ty tady vymýšlíš? To je nějaká Mazda, ne? Máš špatný kola, nebo nemáš? Jak on přibrzdil hrozně. Já se tady řítím jako blázen. No už jsem první, jo, takže dvě kola to trvalo. Tak, teď už budu zase v klidu a budu se snažit jenom zajet co nejlepší čas. No hele, 1.37, a pak, že to není kolama. No, takže čas je v pohodě, 25. kolo. Takže ještě jednou budu muset do boxu. To je přesně ono, já si chci nadjíždět tak, jako když to klouzalo. Taky brzdí pěkně. A mě to teďka nevychází. No, tady ty tvrdý zdi, toho se bojím.
další tvrdá zeď. Jak mě to rozhodilo trošku. 1-3 dokonce tady u mostu, tady mívám vždycky 1-5. No, to už to asi sedí jak přibitý. Ne, do zdi ne. Akorát jsem tady ztratil čas, jsem mohl mít nějaký rekord teďka. Nejlepší čas 1.34. Já to už mít nebudu. Na 39, pořád pod 40, když jsem to kazil. Tak to brzdí parádně, tady normálně jsem už vylítával z té zatáčky a teďka to zabrzdí tak, že ani nepotřebuju tolik. To půjde, takže v 50. kole bych měl jít zase do boxu a pak už to doklepat, těch 10 kol, to už by měl být v pohodě. Tak uvidím, jestli mi tohle plán vyjde teda. Když, možná bych mohl jít dřív, že jo? Kdybych zbytečně nejel s dobrýma kolama dokonce, no, že bych jel tak na 45. To by bylo asi lepší. Než tam plavat s těma špatnýma pneumatikama, jako jsem to dělal teďka. Takže až bude 45. kolo, jedu do boxu. Žádný technik mi to neřekne. Sám si musím seštelovat auto, sám si musím naplánovat zastávky v boxe. Je hrozný. 1.37. Už jsem toho nikoho nepotkal, toho posledního, který bych měl zase předjet, ne? Už mi to chybí. No jo, už je tady. Tak jo. Jestli to mám teda. To jsem ani nekoukal na mapu. Protože koukat na mapu je hrozně nebezpečný. Překážíš. Jsem o něj trošku opřel, takže ho taky využiju, když tam k něčemu je. 1.3 na začátku mostu, pořád super čas. Teď jsem to trošku zhoršil ten čas. Špatný. Ale pod 40 by to mohlo být. No, takhle se to má projíždět. I když trošku zbytečně moc pomalu, ale tam zase člověk trošku přidá plynu a už by ho to vyhodilo. Trošku nepřidá plynu a už je to zbytečně pomalu. Na 28. kolo. Ještě dvě kola, jsem v půlce. Jsem si mohl dovolit v tom smyku přidat plný plyn. Sakra. To bylo odvážný, tam jsem jel smykem do zdi, ale pak se to chytlo. Co to dělám? To nějak driftuju.
1:01 čas na mostě. A teď tady tu serpentínu projet nějak dobře bych chtěl, nějak lidsky. Třeba takhle. Nebylo to úplně nejlepší, ale čistý, aspoň trošku. No, tak to tady do ty zatáčky jsem si nadjel blbě. Ale čas bude dobrý. 36. No, a ještě dojedu tohle kolo, jsem v polovině. Pak už bude jenom kratší část závodu přede mnou. Tohle mě ujel volant trošku. Ale nic se nestalo. Trochu jsem vorval podvozek, ale nevadí, všechno funguje. Tak kolik bude na mostě? Tam bude asi víc než 1:01 teďka. Podle toho, co tady předvádím. Ne, je tam 1:01 zase. Tak dobrý. Zabrzdu moc brzo asi. Tady nevím prostě, jak tohleto líp projet, nebo rychlejš spíš. Tady mi to vyhodilo, tohle jsem zkazal, aspoň sekunda v tahu. 1:38. Pořád pohodička. Po 40 je to pohodička. Jsem to zkoušel pod plným projet, no a takhle to dopadá. Jsem viděl, že to jde do hodiny, ale ještě jsem tomu pomohl. Myslel jsem, že to vyrovnávání bude horší, asi jsem se splet. No, takhle je to, když chce člověk spěchat zbytečně, jo, jede pod plným, místo aby chvíli pustil plyny, no, a mohlo být všechno v klidu. No, kvůli tomu času, že chci zajet lepší. Je zbytečný. Stačí mi to zajet stejně, jako jsem to zajel. Ještě 15 kol a pojedu do boxu. Už se pomalu začnou asi zhoršovat kola. Ještě jsou teda dost zelený. Jsem to projel celkem dobře, bych řekl. No, tady jsem si nepřibrzdil, takže to vypadlo taky blbě, ale já jsem tam stejně hodil ty hodiny, takže to je úplně jedno. Stejně čas bude 1:43. Ještě to nedriftuje, tak je to dobrý. Tak ještě mám hodně kol před sebou. 14. Doufám, že jsem to vypočítal dobře. Zdá se mi, že jo. Když ne, tak to bude blbý. Jo. Takže většinu závodu už mám za sebou. Už mě čeká jenom kratší čas.
nedělám nějaký zásadní fatální chyby, občas hodím hodiny, tak s tím jsem počítal. Takže docela by to mohlo snad i kapnout, možná. Jestli se tady někde nezaseknu do nějaký zdi úplně nesmyslně, nebo tady nezačnu házet další hodiny. Jako dvakrát za sebou. V jednom kole hodiny, v druhém kole hodiny, to už není dobrý. Hlavně proto, že ztrácím čas a nebudu mít čas potom. Ale já jsem ho předjel rychle, já jsem ho předjel za dvě kola, no. Takže čím budu mít celkově horší čas, tak on bude dál a budu ho předjíždět díl. A prostě nedělat hodiny. Tak teďka hlavně tady to neprojíždět na plný kotel. Ono to jde, ale musí být člověk přesný. Takže já radši uberu a projedu to úplně normálně. No. Tady zase nepřidávat v zatáčce moc. Tady bych přibrzdit trošku. To bylo asi moc. Když mě to hodilo do pole. Já se mi to zdá, ale už to začíná trošku driftovat. 1-2 na mostě. O sekundu později, než tam ty dobrý časy. Ale to je furt perfektní. Pamatuju, jsem měl to 1-5 vždycky. Měl jsem to jako standard. Vypadá na co celkem dobrý čas. Vypadalo 1.37. S tím jsem spokojený. Neházej. Tentokrát jsem jim nepomohl, abych to vyrovnal takhle. Asi jsem udělal dobře, protože to bylo celkem rychlý. Takže ještě se snažit to nedělat. Ono potom, když už se to do těch hodin dostane, tak už nemusí pomoct ani puštění plynu. Na 5 na mostě. No, tak ještě si to zhorším tady, aby se neřeklo, že to bude jenom špatný čas normálně. Tady si přibrzdím, jako bych to měl udělat správně, projedu na to na plný kotel a někoho vidím. 34. kolo, 1.42. Teď jsem to projel celkem úplně perfektně, bych řekl. To je zase ten poslední už zás, jo, jsem nečekal tak brzo. Sakra, jsem zapomněl brzdit. Tahle ta zatáčka, jak mi začne dělat problémy, tak vím, že se začínají sjíždět kola. Ne. Dobáhna, ne. To je
ještě 11 kol, než pojedu do boxu. Už to začínám cítit. To je nějak strašně dlouho. Zas někoho vidím. To bude zábava. Už to driftuje. To přitom vypadají ještě furt zeleně. Tohle bude ten poslední, to je nějaký úplně pomalej. A zrovna tady v té blbý zatáčce, kde potřebuji si nadjet, tak mě tady dvakrát blokuje. 34. kolo, 35. 1.41 čas. No, už to driftuje. Ještě 10 kol, než pojedu do boxu. Jsem o to zvědavý. Tak už budu mít problém s tím brzděním. Už musím brzdit dřív, znatelně, než předtím. No, teď mi to pěkně ustřelilo. Do hodin. To přijde nějaký drastičtější ty kola teďka světý. Když jsem to vydržel předtím, tak to musím vydržet i teď. Je otázka, jestli bych náhodou neměl si je vyměnit teď už a pak ještě jednou. Jestli to není náhodou lepší, protože ty časy jak se zhoršujou, tak jo, kdybych měl na sluchátku nějaký tým, který by mi to vypočítal, jako teď už ztrácíš víc, než když bys zajel do boxu a vjel. No, ale tohle je závod, kde si všechno člověk musí vypočítat sám. Všechno změřit, jak dlouho čeká v boxu, v kterém kole má tam zajet a vjet. Tak se ta brzdná dráha prodlužuje, to je šílený. A budu se držet mojí strategie. Když vyšla na začátku, tak vyjde i teď. Podle mě je špatná, protože bych měl jet do boxu asi třikrát, bych řekl. Protože teď už to dost klouže. Ale řekl bych, že to taky s tím bude vyhrát. Snad by mělo, no. 1.3 na mostě, ještě je to dobrý. Tak, jaký bude čas? Jsem to nejel nějak moc čistě. Na 38. Hele. Pod 40. Tak ještě to jde. Extra brzo, jsem to viděl, ale bál jsem se, že bych zabrzdil až moc pozdě, tak radši dřív. Lepší než vyletět do písku nebo do hlíny. Tak to rádo hází hodiny.
No, vždycky, když v zatáčce přidám plyn. No. Nemůžu jezdit bez plynu. Nejsou nějaký ekozávody tohleto. Čas na mostě nevím, ale moc dobrý nebyl. Když takový průměrný. Jsem to vzal trošku driftem do té zatáčky. Tady bylo opravdu ošemetný přidat plyn, když jsem měl ty zadní kola v tom, v té hlíně. Protože kdybych to udělal na hulváta, tak tam ještě jsem teďka. No, takže teď ten čas úplně dobrý nebude, ale nevadí. To nebylo kolama. No, tak jako trošku bylo, no. Tak 38. Blížím se ke konci. Dost vzdáleně, to jsem měl brzdit dřív. Já to vybral ještě na silnici, tak to bylo úplně těsný. Jsem už nečekal, už jsem se viděl v tom písku. No, tak jaký pak budou časy teďka na mostě? Jsem to teda opravdu zvědavý. Jedna, tři. Už se to zhoršuje. Ještě by to chtělo nějaký elektronicky ovládaný, ideálně automaticky. Spoilery, že když jsem na rovince, tak se otočej, abych jel rychle. A když zatáčím, tak se sklopěj takhle, jak je mám teď. Což dneska asi auta mají. Závodní 1.39. Když oni jim to v těch závodech zakazují všechny tyhle vychytávky, takže to nudá potom. Vlastně ani ne závodní. Jsem to viděl někde na nějakých normálních nadupaných autech. Vlastně jsem to viděl i v Gran Turismo, když nějakým novějším. Tam, když se rozjede to auto, tak se mu ten spoiler vzadu vyklopí. No, to tohle nebylo dobrý. No, občas ty hodiny musím udělat, že jo. Se nedívám do zrcátek, takže se podívám normálně předním oknem, jestli za mnou něco nejede. Jestli to můžu dovolit, jo. No tohle. Tohle už nevokecám, no. Ne, už mi to tady driftuje. Čas na mostě. 1.11. Tak to není dobrý. To je ale mojí blbostí, no. No, tak jestli to bude teďka pod 50, tak to bude dobrý. 1.49. Teď bych tam mohl dát zase 1.30, ne? Tady už mi ty brzdy přestávají stačit a budu muset brzdit dřív. Což je problém. 40. kolo. Ještě 5 kol a jedu do boxu. Dřív, teď jsem brzdil moc brzo zase, ale nechtěl jsem házet zase hodiny na mém oblíbeném místě.
ještě 20 kol do konce závodu. Je pohodička. Za 5 kol vyměním kola, za 2 kola si je zahřeju. Jestli tam dobruslím teda. Tohle je přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo, proto jsem ty hodiny někdy úmyslně přetočil. Napíchnout se do zdi a pak tam hledat zpátečku, to jsem radši ne. Ještě, že to jelo furt dopředu, tak naštěstí jsem tu zpátečku hledat nemusel. No tohle už ale přestává být sranda, protože to začíná být vážně. A takhle se spožďovat vlastní blbostí. Nebo s těma kolama teda. Přesně ten důvod, proč jsem měl do boxu třikrát. Teď začnu vylítávat i tady do pískovny. Ještě 5 kol. 1,49. Ale to ještě jde. Už jsem myslel, že to bude mnohem horší. Brzdím radši tady. No, takže sice ne... No, a jak jsem pomalej a stejně to hodí smyka. Mně přijde, že mám ty kola sjetý nějak víc než předtím. Čtyřicátý první kolo. To musím doklepat do toho 45. Nebo abych mohl už i teď, ale pak mi to zase začne blbnout. Když asi by to bylo lepší. Zkusím se držet plánu. Levý přední už je žlutý. Zase přepnu do módu driftování. No, na mostě 1.7. Ne. Žiju. Jak se mi potí ovladač. Tak, 42. kolo. 1.44. To už neobrzdím. Musím jít do boxu. To není možný tohle už. Se nedá udržet. To se strašně zhoršuje. Ta fyzika najednou. Bych čekal takový menší zhoršování, jako neznatelný, ale já neubrzdím ani tohle. Je to docela znatelný. Já jdu do boxu, kašlu na to. Nemůžu dodržovat tady předpisy, které jsme si nastavili. No to takováhle jemná zatáčka hází do hodiny. Bych nedojel. No, zase na druhou stranu. Ten drift taky má něco do sebe. Na mostě 1.10. Driftovat celý, ale to by se to muselo utrhnout. Tak se to utrhne do hodin, to nechci. Tak ještě jedno kolo dám. Když už ty časy jsou teda varovný, 1.47. Musím brzdit nějak úplně ultra předem.
To nejde. Tak teď už opravdu musím do toho boxu. Ale chtěl bych to projet aspoň nějak čistě, abych viděl ten čas. To je radši taky předem brzdit. No, tak tohle bylo akorát. Sice jsem brzdil asi tak o 500 metrů dřív než normálně. No, ale někoho dojíždím. To možná není tak hrozný, jenom jsem si nezvykl na ten drift, no. Mě tady zase bude blokovat tenhle ten, když tady jedu na čas. Ne, je to hrozný. Klouže to strašně. Do prčic, tak tohle byl opravdu ale milimetr. Já potřebuji dojet rychle. Ne, nepotřebuji vlastně, jedu do boxu, takže je to úplně jedno. On to fakt vůbec nejede. Jedu do boxu, ať se děje, co se děje. Sakra, málem jsem to tam narval do nějakého sloupku. Stejně to bylo přes 40. Tak co, kdo mě předjede? No jo, předjel mě. 43. kolo. 44. jedu. Tak, teďka jedno kolo zahřeju kola. Druhý kolo ho předjedu. No a pak čeká cíl akorát. A to je celý. Doufejme. Tak už mě začíná bolet prst na plynu. To je špatný. I s těma studenýma pneumatikama to jede mnohem líp. Ale jak se zahřeju na zelený, tak to je teprve jak přibitý. Já tady brzdím už zase, mám zase rozhozenou tu, ten odhad, kdy mám brzdit. Zbytečně brzo. 1.9 na mostě. Teď tady odřu v pravý břeh. Kam jsem se nikdy nedostal. No, teď už to pěkně drželo. Plnej plyn jsem dal, ani hodiny to nehodilo. To mě nakoplo trošku. Tak. No, ještě nemám úplně zahřátý pneu. Ale už to bude lepší. A kde je ten přede mnou? Kousek. To nic, to byl malý renons jenom. Jsem si jenom tak jako bokem chtěl zahřát pneumatiky s mikem, aby to bylo rychlejší. To jsem udělal na schvál. Samozřejmě to všechno víme, ale jenom pro ty, co to nevědějí. Si mohli myslet, že se mi to nepovedlo. Pořád to vidím a za chvíli bude za mnou. Bude čuchat moje vejfuky, mám určitě dva minimálně. V té grafice to teda poznat není. A nebo 4 dokonce. No taky co to je, to nějaký osmiválec aspoň. No, tak ještě se s tím zase naučit jezdit. Teď už to vypadá, že to bude zajetý. Takže je na čase ho porazit. Je to tady, jsem první. To bylo rychlý. Nebourej do mě. No a teď to sedí jak přibitý, to je paráda. Do zatáčky můžu si dovolit i přidat plyn.
No je v prachu. 1.36. Už to zase začíná. 46. kolo. Za chvíli už to bude jenom 10 kol. To už je pohodička. Radši jsem ubral, málem jsem to chtěl projet zase na plný plyn. Když mám nový kola, tak si tady dovoluju. No hrozně zatáčí najednou, sakra, na to nejsem vůbec zvyklý. Si ta hratelnost proměňuje. Pak končím v tom poli úplně nevinně. Tak kolik bude na mostě? 1.1. Klasický dobrý čas. S dobrýma kolama. No jo, to se dá krásně projíždět i smykem trošku. I v tom smyku to drží. Době naděl, ale taky dobrý. A někoho vidím. Ten vypadá trošku rychlejší než ten pomalý. 1.36. 47. kolo. Teď jsem zatočil opravdu, ale drze. Se zatočenýma kolama. To ani ty správně zahřátý nový kola nevydrželi. Sakra. Tady ta zatáčka hází hodiny i tak, když si dovolím plyn v zatáčce. A je moc ostrá na to. Kolik jsem měl na mostě, nevím. Ale méně než 1.5, možná 1.4. Tohle nebylo úplně dobře najetý teda. Ale ovládá se to perfektně. Se musím užít, než za chvíli posledních 10 kol a hlavně těch posledních 5, to bude peklo. Na 39. 48. kolo. Ještě dvě kola a už jenom 10. Já ubral, ale byl jsem blbě najetej. Ale teďka to zabrzdilo krásně. To s těma špatnýma kolama bych jel až do zdi. No. Trošku jsem poškrábal lak. Sakra. Jak jsem se rozhodil. To zblbě teda. 1.4 na mostě. No, tak teďka ten čas úplně nejlepší asi nebude. Jestli bude pod 40, tak to bude dobrý. To asi nebude. Bude 1.39.
Tak opatrně, dneska si to hned tady na začátku. Jsem se moc rozjel v té zatáčce. No, úplně na začátku jsem to neskazil, no, jsem to zkazil za začátkem. Ale nevadí, to je furt ještě dobrý tohle to všechno. No, nevím. Ale poslední tři časy mám 1.30 něco. Ale někoho vidím. Toho předjedu, to bude v klidu. Teďka mi nevadí, že mě tady blokuje, protože mám stejně blbý čas. Takže na mostě mám 1.7, no, tak to je hodně blbej. To je ale mojí blbostí, takže to nevadí. Musím strachovat, že by to bylo kolama. Tak tohle ale bude na 40. 42. Teď mi to vyšlo perfektně. Tady zase uberu plyn. Nesmím se snažit to projet na plnej. Či budu brzdit už trošku dřív, protože ty kola zůstávají zabrat. Teď jsem se zase nějak rozhodil, sakra. Z jednoho bahna do druhého. Milimetry. Tentokrát jsem zachránil zadní světlo. Takový bude na mostě. 1.1. No, už se vracím do svých bod. Teď by mohl být dobrý čas, jestli se nějak dobře nadjedu. A co to šlo? 1.36, super. Padesátý první kolo, takže už jenom 9 kol. Teď už to půjde od ruky, ne, od kola. Radši brzdí dřív. No ale kdybych si to auto nepošteloval, tak nemám šanci. Bych tady bruslili s novejma kulama. Co to dělám? Jedna tři na mostě. Pořád dobrý. Pod 1.5 je to dobrý. A to jsem tam udělal blbosti. Takže ještě úplně dobrý. Tak tohle už je blbost. To byly poloviční hodiny. Teď už si nemůžu zase dovolovat tolik v zatáčce dávat plyn. Už je to zase znát. Tentokrát 1.40.
Ještě to brzdí dobře, ale v zatáčce už musím být opatrný s plynem. Každopádně 52. kolo. Ty bych měl si brzdit dřív. Plně tak dřív ne, ale ono se to těžko odhaduje v té rychlosti. Ještě je to každý kolo jiný. Takže těžko. Tam potřeba nějaký metr. Oni to změřili, kde přesně mám brzdit. Každý kolo o něco dál. Na mostě 1-2. Takže tohle nebylo ideální, ale čas bude po 40, doufám. Řekl bych, že jo. 1.37, super. Na to, že to nebylo ideální, to je super výsledek. Za to tenhle bude horší. No. Trošku jsem se podíval do písku. Dřív brzdit. Nepřidávat úplně plnej. Tohle bylo docela dobře projetý. Tady to trošku smykem. Tohle bylo dobrý. To bych tomu udělal vždycky. No, za to tohle je horší. Čas 1.3 na mostě. Horší se to. Je stejně zajímavý sport tohleto. Stejně člověk vlastně celý závod nedělá nic jiného, než že maximálně zrychluje, aby maximálně zpomalil. Sakra, takhle blbě. Ale pořád 1.39. Takže 54. kolo. Už jenom 5 kol a jedno necelý. Proč mě to nakoplo tady doleva? To jsem měl jenom nadskočit a hotovo. Nedělat blbost. I když vlastně on mě asi nedožené. Ať bych tady udělal, co bych udělal. No a jako jestli se někde zaseknu do zdi a nebudu umět najít zpátečku, což by měl být snad trojúhelník. A nevyjedu o tam, tak se klidně může stát, že prohraju. To by nebylo dobrý. Rádo se takové věci stávají. Rádo se to stává v posledním kole. 1.4 na mostě, už to začíná. Ale tam jsem to zkazil. Tady ten čas 1.5 platí, když to neskazím. Že je to potom už jako špatný. Sakra. Už to začíná házet hodiny v zatáčkách. Tady to hází. No i když tady ne, když mám nový kola. Tady to jde, ale tam za startem. To hází i s novejma. Tak a teď už jenom 5 kol. 55. 1.39 čas. Ještě to brzdí dobře.
ještě se nemusím bát. Pět kol, to už je sranda. To už nemůžu zkazit ani já přece. To prčic. No, chce to dřív a dřív brzdit. Tohle bylo pěkně projetý, to se mi líbilo smykem hezky. Ale kontrolovaným. No, to už moc kontrolovaný smyk nebyl. Byla spíš taková zoufalost. A na mostě 1-2. Dobrý čas. A někoho vidím před sebou. Je to trošku borbu tentokrát. Taky otázka, jak zvolit, kdy to hodit do smyku. Když brzdím a jedu rovně, tak je to dobrý, ale jak zatočím, tak to hodím do smyku. Jako kdy to hodit do smyku a jestli vůbec. No, to je zase ten poslední. Tak co bude za čas? 1.38 zase. Jako minule. Už trošku tady brzdím očima. A trošku jezdím smykem, celou zatáčku jsem projel smykem, to není dobrý znamení, ale už jenom 4 kola, to přežiju. Dřív brzdit, teď to bylo asi úplně přesně, jak jsem měl. Já viděl, že to hodí smyk, ale nemyslel jsem, že tak velký, takže jsem se odvážil, ale čekal jsem to. Jsem to včas vyrovnal. Tohle bylo pěkně projetý. Skoro možná i bez smyku. Zase tam někdo opruzuje, když mám dobrý čas. Tady jsem zase pro blbě. Jedna tři na mostě. Šlápnul jsem do hlíny, já to viděl. Ne, už se to protáčí. Mě tady rozhodil, mohl jsem jít hezký čas. No takže mě rozhodí takhle, to jsem teda nečekal. On jede ještě do boxu, blbec. Hlavně, že tady dělá takovýhle voloviny. 1.45 kvůli němu. Takový hezký čas jsem mohl mít určitě. No, teď už se mi to nepovede. Já bych chtěl na silnici. No, tak tady jsem měl mít 12, mám tady 18 nebo kolik. Nevadí. Nebudu se ani dívat na mapu, kde je ten první za mnou, respektive druhý. S tím stejně nic neudělám a on je stejně daleko podle mě. Ale chci se tam kouknout, takže moc daleko není, no. To není dobrý. Doufám, že teď nepřidá. Že tam nejsou nějaký cheaty. Padesátý sedmý kolo. Bych mohl zajet ještě do boxu, ještě bych ho předjel, ale v životě neriskoval už teď. Nebo on by tam taky mohl zajet. To by bylo dobrý, kdyby se spozdil krásně. To by mi vyhovovalo. Tak na mostě 1.7, no, protože ten pakuň tam, nebo co to bylo, já jsem byl pakuň vlastně, byl jsem do písku. Jsem to hezky projel, to bylo úplně parádní, asi nejlepší projetí tady těch zatáček, co jsem zažil. No. Ale celkový čas bude blbej kvůli té první zatáčce. 42.
58. kolo. Začínám promačkávat gamepad, protože vidím, že mi to nestíhá brzdit. A ty dvě kola to ještě vydrží. Tady dřív brzdit, to bylo skoro pozdě. To je spíš o takovém pocitu, kdy už mám pocit, že mám brzdit, než že bych to nějak změřil nebo něco. Že mám vždycky už pocit, že už je pozdě spíš. No, už to začíná bruslit. Tady zase pojedu polem. No, tato zatáčka je taková hnusná. Jako vypadá, že vůbec žádná ani není. Tak na mostě a to byla přesně ta ploška. 1,4. Až aspoň jsem se o ní nezasek. Jako v tom Tokiu, nebo co to je za trať. Se tam dá zaseknout o ten sloupek, se tam musí vykličkovat, což se mi taky stalo. Ne, teďka už si nesmím dovolovat. Teď už tohle projetí nebude ukázkový. Předposlední kolo. Promáčkneme gamepad v pohodě, ubržděno díky tomu. Ne, že by to teda mělo vliv na PlayStation 1, ale od dvojky myslím už to vliv má. Což je teda dost blbý. Protože pokud to hraje člověk na tlačítku a má plyn, musí to rvát do toho gamepadu, to je dost blbý. Lepší dát si to na ten boční, kde je ten plyn normálně plynulej. No jo. Už to driftuje, už se to přeplo do driftovacího stylu. On se drží za mnou ten parchant, jestli je to on teda. Asi jo, kdo jiný by to byl? Radši na to nebudu koukat, protože jsem na to celou dobu nekoukal a vůbec mi to nevadilo, kde je. Teďka ho budu sledovat, jo, to teda ne. No, teď nevím ani čas, 1,5 asi, na mostě. To je bacha na hodiny. Jdu tady skoro naposled. Nevadí, pohodička, docela dobrý čas, 1,41, poslední kolo. Tentokrát jsem ani nepromáč gamepad, protože jsem brzdil včas, podivu. Takže to nejhorší by mělo být za mnou. Ještě tohle tady na mě zkouší nějaký triky. Opatrně, nehodit hodiny tady. Ten za mnou je daleko, takže ten by měl být v pohodě. Nevymýšlet nic novýho, úplně normálně jako celou dobu jsem jel. Nepotřebuji být rychlejší. Nepotřebuji najet žádný rekord. V klídku. Tohle jsem projel tentokrát docela dobře do zatáčku, možná nejlíp. Na mostě 1,4. Tady to nikdy nevím, jak mám projet, jestli opravdu mám takhle brzdit, nebo jestli jenom pouštět plyn. Tak jako vždycky. Docela dobře projeto. Tak teď už to snad neskazím. Poslední mírná zatáčka. Ne,
Je to tam. Uf, jsem v cíli. Už jsem opravdu v cíli, abych nepustil ovládání a nejel se ještě jedno kolo. To by mě nepotěšilo. A moje ruka. A oni ještě jedou lami. A co to jelo? To první. R32 GT R91. To toho vím. Pak nějaký Castro. To byla Toyota. Pak Subaru. Jsem snad předjel v okolo, ne? Když ještě tak dlouho jedou, když někdo jel za mnou. A Honda Accord. Lantis. To nevím, co je. Už přijel. Plus 34 sekund. Druhej na mě, jo. Z toho budu chromej. Takových časů. Navalte prachy. 300 litrů. Tak se mi to líbí. Tak si budu muset nějak zrychlit. Ono se to zrychluje samo. Samo se to zrychluje. Tak tomu nebudu pomáhat. Budu se tady rehabilitovat radši. Asi tomu pomůžu. Když držím, tak se to zrychlí rychlejš. 348 tisíc mám. Oh. Takže vyděláno. Žádnej replay, to si nemůže pamatovat přece tolik kol, ani snad. Ale asi jo, no. Pokračovat. Dejte mi tam razítko. Tak, zlato pěkně. Tak se mi to líbí. No a potom jsou tady ty tři, tyhle se moc netěším, teda v té noci tam nic neuvidím. A tady nevím, a když mi tam nepustí toho Vipera, tak nevím, co budu dělat teda. Takže tady je všechno dojetý. Tady zbývají tyhle ty tři. A co tam máme ještě dál? Tady to jsou normální tratě, to je o ničem. Pak tam už asi nic není. Time trial, to je taky o ničem. Tohle je dojetý. Není, aha, ještě tohle. Sakra. No ale to už nebude snad tak dlouhý. Takže já si to tady uložím někde. Tady asi. Uložit, přepsat. Taková doba, když to tam zapíše těch 300 kol taky, jo. A je to. No, tak to by bylo pro dnešek všechno. Já si musím napravit ruku z toho plynu. No ze začátku jsem myslel teda, že to nedám. Ale když jsem se povrtal v tom autě, trošku to pošteloval, tak pak najednou neměli šanci. Takže kdybych to poštelovaný auto měl už předtím, tak bych asi všechny ty další závody jezdil mnohem snáz, než co jsem se tam snažil marně. A ještě jsem ani neměl koupený ty tlumiče, nebo co to bylo, ale v tom asi nebyl velký rozdíl. No. Tak příště budu se pokračovat dalším závodem. No. Jenom teda nevím, tam kam mi nepustí toho Vipera, co budu dělat, to budu muset vymakat nějaký jiný auto. To teda fakt nevím, který. Se uvidí.